Chcete si pořádně uklidit v hlavě? Mám pro vás tip. S Tigrem v kleci, vynikající akce v červnu. Já tam jdu, spousta lidí okolo mě taky. Tereza se teďka za kamerou směje, že já říkám, že já tam jdu. No jasně, že jo, ale já bych tam šel i tak, protože si myslím, že to bude fakt velká sranda. Takže, jestli chcete nový způsob myšlení do každé domácnosti, nebo si pořádně uklidit v hlavě, já vás zvu na báječný víkend v červnu, který nekončí jenom báječným víkendem v červnu. Nashledanou!